Já vás zdravím, přátelé drazí, u tohohle pokračování tématu energií v roce 2023, energií marzických s vládou Archanděla Samaela. Slíbila jsem pokračování, tak činím a pokračujeme. Jdeme dál, krok za krokem. Den za dnem, rok za rokem. Já si vzpomínám, jak jsem v loni v tuhle chvíli mluvila o energiích jupiterských, planeta štěstí. A teď si uvědomuju, že to je vždycky příležitost pro tu nadcházející dobu. Vždycky to, co uděláme teď, je rozhodující pro to, co se bude dít potom. Ano, zní to banálně, ale je to tak. A tak věřím, doufám, že jste všichni využili těch jupiterských energií a že všechno, co jste v loňském roce a v předcházející době započali, tak se bude teď v tom marzickém roce uskutečňovat mnohem snadněji, vlastně jakoby pohodlněji. Možná sami vnímáte, že jakoby se chvíli v prostoru kolem nás takové neúplně obyčejné tvořivé energie. Řada lidí mi teď v posledních pár dnech říkala, že tuší, že to bude šťastný rok a že se v nich probouzí nějaké nové impulzy, takové neúplně známé pro tvoření, pro novou práci, pro práci smysluplnou. A taky si můžeme všímat, že už mnohem víc lidí se nebojí pustit se do práce, která je pro ně radostí. A nebojí pustit se práce, která byla bez radosti stvoření, ale byla vlastně jenom takovým čekáním na výplatu. To jsou úžasné věci. No, a tento rok se opravdu bude mnohým dařit to, co v předchozí době započali, do čeho se pustili, čeho se nebáli. Ale téma strachu je pořád aktuální. Pořád aktuální, pořád hodně silné. Ano, mluví se o tom všude, velmi často v různých variacích a variantách, jenom ne ve veřejných médiích, tedy o tématu strachu. Tam to zmiňovat nemohou, protože tam je téma strachu vlastně mocný prostředek udržování lidí v nevědomí. V nevědomí o jejich vlastní přirozené síle. Protože z psychologie se samozřejmě velmi dobře ví. Celý ten veřejno-právně informační systém využívá nepochybně mistrných znalců. Nebo zneužívá. A vědí, že udržovat lidi ve strachu je geniálním nástrojem pro snadnou manipulaci. Já si vzpomínám, že jsem o strachu psala pak snad před 10-12 lety. Přesně si pamatuju název toho článku, to jsem ještě pracovala ve Waldorfské školce a ten článek se jmenoval Největší epidemie světa. Strach. A tenkrát jsem byla vypeskovaná za to, že to je blbost. Protože mi říkali, že se nikdo ničeho nebojí. No, dobře, zažívala jsem neporozumění. Tenkrát zažívám i dnes. Jsem takový outsider trochu,
Ale teď to vidíme. A taky všechno nemuselo dojít až do těchto stavů a fází, ve kterých se ocitáme. Ale jsme to my lidé, kdo to dopustil, dovolil, ponechal těm moci chtivým v jejich rukách. Moje zprávy z duchovních novin od duchovních zpravodajů jsou pořád znovu a znovu o tom též. Čeká se na aktivitu lidí. Duchovní bytosti čekají na probuzení člověka. Ale člověk obecný se domnívá, že až díky nějaké pomoci, nějakého zásahu z duchovních rovin se bude moci probudit. Možná mnoho lidí ještě pořád vyhledává obsah, při kterém mohou poslouchat jiné, jak mluví o tom, co se chystá, co se kde děje, jak se kde připravují mimozemské síly, duchovní síly, změny, transformace. Ale ti jiní, kteří o tom mluví, jsou aktivní v tomto směru. Ano, a sdělují, kde se co děje, jak se svět vyvíjí na zemi nebo mimo zemi. A všichni víceméně dělají totéž, co já. A inspirují ostatní k vlastní aktivitě. Každý z nich ví, že bez toho se žádné změny nemohou uskutečnit. Protože jakmile přijde zásah z duchovních novin, z duchovních rovin, jakože přijde, tak bude přijat, nebo v našem jazyku řečeno, bude pomocí pro ty, kdo sami a aktivně už teď vědomě v sobě nesou a probouzejí tu schopnost vnímání vztahu pozemského a duchovního bytí. Toho bytí v pozemské rovině i té duchovní. Protože jenom tím budou mít v sobě vlastně aktivní takové frekvence, vibrace, které budou v souladu, které budou ladit jako nádherná hudba právě s těmi frekvencemi, které budou spuštěny, vysílány, přespouštěny. Proto pořád a znovu všichni opakovaně vyzýváme všechny k vlastní aktivitě a důvěře ve světlo. Budu o tom mluvit na konci videa. Prostě opravdu to bude znít banálně, ale tak to je. Nemůže mít člověk naladěno radio impuls a chtít slyšet nádhernou hudbu ze stanice Vltava. Takže i kdybyste slyšeli ode mě nebo od kohokoliv druhého ohromné pozitivní zprávy, jakože všichni vám předávají ohromné pozitivní zprávy, poctivě, pravdivě, poznáte to svým srdcem, tak oni vám budou k ničemu, když ten jejich obsah nezakomponujete a nezakomponuje více a více lidí do svého běžného života, do každodenní existence. Jak to udělat? Ptají se mě lidé vlastně opakovaně. Neví, jak udělat to, aby se jejich těžkosti, starosti proměnily, transformovaly do radosti. A já obvykle říkávám, nemusíte vědět jak. Nejste bohové. Ani já nejsem Bůh. A vím toho málo. Ale to, co vím a sděluju, mám odžito, ověřeno, odzkoušeno.
A vím, že je možné to udělat. A předávám vám to ve formě nejlíp, jak umím. A s největší nadějí, že to je srozumitelné, a s největší důvěrou, že to bude přijato a že to každý člověk prostě v sobě aktivuje, protože takhle pomůžete sami sobě. Takhle budete zviditelněni vlastně pro duchovní bytosti. Nemusíte vědět, jak udělat to, či ono. V tomhle směru tedy. V tomto smyslu. Probouzení. A ani vlastně nemusíte nic moc extra dělat. Něco ano. Ale je potřeba žít větší pozornost. Ve větší pozornosti sami k sobě. A hlavně je potřeba se rozhodnout. Pak už budete vedení. A nechat se vést. Například téma toho strachu. Taky už léta říkávám, nebojte se, protože to je stav vědomí. A reakce lidí? No jak se nebát? Jak se nebát třeba budoucnosti, když se na nás valí hrozebné zprávy? No a o to jde. O to jde té temné straně. No tak teď hned. Udělejte to se mnou hned teď. Hned teď si uvědomte. Zavnímejte. Co je to? To, co ve vás vyvolalo strach? Nějaká aktuální zpráva? Tak ji vypněte. Tak ji vypněte a neposlouchejte. A pak si uvědomte svoji aktuální situaci. Jste v pokoji, máte teplo, světlo, jídlo, Wi-Fi, když to teď posloucháte. No a to je důvod k radosti. Hned teď. Místo Wi-Fi můžete být připojeni na kabel. To je důvod k radosti. Hned teď. To je ona teorie přítomného okamžiku Eckharta Tolleho v praxi. Nádher. Udělejte to hned teď. Hned teď si uvědomte svůj pocit. A zavnímejte, že díky tomu, kde se momentálně ocitáte, se můžete cítit dobře. Můžete se proto rozhodnout. Vědomě. Může vám to někdo zakázat? No nemůže. Ale vy to nemusíte udělat. V tom máte svobodnou volbu. I kdyby ty okolnosti ve vašem životě byly, nedej Bůh, jakékoliv, tak aspoň na pár sekund taková hra. Prostě to je ten první krok, že začnete. Aspoň na pár sekund se rozhodněte a dovolte si cítit se dobře. Šťastně. Vědomě si to dovolte. A teď si uvědomte ten pocit. Na pár sekund stačí. A uvědomte si, že ten pocit je opravdu mocná energie. A že jenom vy sami jste ho teď stvořili. A vy sami ho teď generujete do svého mikroprostoru, do celého vesmírného vědomí. Nadechněte ten pocit do celého těla, do každé buňky svého těla. Teď hned to udělejte. Nečekejte na nějaké potom. Se zadívejte třeba z okna do toho nekonečného prostoru a uvědomte si ten klid, který je tam a v tu chvíli i ve vás. A kde v těle ho vnímáte? Uvědomte si, kde je ten pocit a jaký je to pocit. Pocit klidu. A taky si ho pamatujte. Pamatujte si ten pocit. A to stačí. Tohle úplně stačí. V tomhle klidu požádejte svoje duchovní průvodce, aby vás
aby vám pomohli nasměrovat se na takovou cestu, na které budete tyhle pocity zažívat znovu a opakovaně, až se stanou přirozenou součástí, jakousi přirozenou samozřejmostí. A až si uvědomíte tuhle přirozenou samozřejmost, tuhle přirozenou samozřejmost dobrého pocitu, tak vyšlete vděčnost, božství. Vyšlete do kosmického vědomí. Nahlas světu. Jsem šťastná nebo šťastný. A tak je to dobře. Teď se to děje. Tak ať se tak děje. Tak to je. A v tu chvíli se roztočí kolo radosti. A v tu chvíli jste aktivní a generujete do celého kolektivního vědomí úplně jinou energii. A v tu chvíli pomáháte sobě i ostatním. A začnou se všechny molekuly ve vás i kolem vás cítit nově a dobře. Ale co hlavně? Vy v tuhle tu chvíli jste viditelní pro duchovní bytost. Řečeno v našem komunikačním jazyku, které vám mohou pomáhat právě díky tomu, že vy sami jste v sobě aktivovali ty vyšší frekvence díky nově stvořenému životnímu pocitu. No, vaši duchovní průvodci jsou s vámi bez ustání. To ano. Ale božství reaguje na vaše myšlenky, pocity, slova, činy. A když jsou negativní, nízkovibrační, no tak i realita potom odpovídá téhle frekvenci. A když jsou vyšší, světlé, krásné, tak to se všechno zprůzrační. I vaše bytí a duchovní bytosti se jenom tetelí radosti. Prostě tenhle ten pocit je ve vzájemnosti. A tím se dostávám k marzickým energiím, protože to se vším souvisí, se vším, co jsem vlastně před chvilkou říkala, i s tím tématem strachu, potřebovala jsem ho zmínit, byť budu v zápěti mluvit o souvislosti s krví. Protože Archanděl Samael, duchovní vládce planety Mars, podporuje tohle nádherné tvoření. Ano, on podporuje obojí. Podporuje tvoření i boření, jak už jsem říkala v předchozím videu. A cokoliv budete tvořit právě s těmi podmínkami světla, soucitu, lásky, moudrosti, tak to bude mocně podporováno té manifestované rovině, té rovině tvoření. A pokud budete existovat v těch energiích strachu, úzkosti, no tak v takových energiích bude taky podporováno vaše tvoření, protože to je proces tvorby. To generujete nějakou energii a ta má pak tendenci se manifestovat. A pak to může mít podobu boření. Zmíním ještě jednu souvislost. Psali jste mi krásné zprávy za 13 vánočních nocí, za ve předchozí video. Já vám za to moc děkuju. A jednu zprávu tady zmíním, protože si myslím, že stojí za pozornost. Napsala mi paní, že ano, čte na různých místech, kde se mluví a píše o tom, že to může být těžký rok a že ty marzické energie jsou takové náročné a těžké a že pokud by jenom trochu myslela na něco negativního, tak to může mít za následek hrůzostrašné události. A když tohle si uvědomí, tak to mě vyvolává ještě větší strach. No a tak jak se nebát, když i občas nějaké negativní myšlenky napadnou. Moc za to děkuji, to byla velmi důležitá
velmi důležitá zpráva. No, ona teda dodala, že děkuje za to předchozí video, které jí to vysvětlilo, že ty podmínky soucitu, lásky, světla, moudrosti, to všechno prosvětlí a to jí velmi vneslo klid, jak říkala, radost do srdce. A já to jenom doplním, že je to přirozené, že občas člověka napadnou nějaké negativní skutečnosti. Je přirozené, že jsme občas svědky něčeho nepříjemného, negativního a přirozeně to v nás vyvolá nějaké negativní pocity. Tak zase nebojte se jich, protože tím zase jenom, jako nebojte se vlastních pocitů, abyste tím zase negenerovali ten bludný kruh strachu. Ale jenom si je uvědomte, že je to tak. A že je to přirozené, protože jste v nějaké akci, reakci. Ale že zároveň jste tvůrci svých pocitů. A pokud můžete si svobodně zvolit a rozhodnout a z nějakých situací vystoupit, tak se tak rozhodnete a vědomě budete pracovat na svém novém životním pocitu jiném. Pokud nemůžete, tak i přesto můžete udělat cokoliv, abyste se dostali do nového životního pocitu, ale ten, který máte aktuálně, když, jak říká vám, nedej Bůh, jste v nějaké nepříjemné, bolestné, smutné situaci, tak ho jenom přijměte. Tak to je. Tak to je teď. Ale tak to nebude navěky. A i tenhle ten svůj pocit nechejte prostoupit světlem a láskou sami k sobě. A nebo ke všemu, co je. Ne, a nebo. A slučovací spojka. Tak to jsem chtěla doplnit, abychom se nebáli vlastních myšlenek, které nejsou úplně pozitivní, nebo vlastních pocitů, které nemusí být vždycky jenom radostné. Takže teď s velkou radostí pokračuju dál. Slíbila jsem vám informace a souvislost marsického působení s naší krví. Ano, planeta Mars, to řeknu jenom prostě ve dvou větách, to všichni víte, má načervenalé zbarvení. A proč o tom mluvím? Protože příčinou toho červeného zbarvení i železo. A jak je uváděno na Wikipedii, tak celý povrch planety je pokrytý oxidem železitým v povrchových horninách v prachu, které zbarvují terén Marsu do červena. A tady je dobré si uvědomit, že stejně jako železo je příčinou zbarvení povrchu Marsu do červena, tak stejně tak je železo červeným krevním barvivem v podobě hemoglobinu lidské krvi. A naši předkové, jak píše Emil Páleš v angeologii, neměli žádné sondy ani analytickou chemii k dispozici a přesto už prastará alchymie uvádí odjakživa železo do souvislosti s krví a Marsem. Bytosti pátého andělského chóru skutečně působí v kosmu, v přírodě a v člověku prostřednictvím železa. V té rovině psychofyziologické působí železo tak, že dodává lidskému organismu sebevědomí, odvahu, vůli k činu. A určitě víte, že přípravky s obsahem prvku železa jsou předepisovány pacientům při depresích. Jsou to právě kvality železa. A zvlášť ve formě meteorického železa,
sideritu, které pomáhají člověku zbavit se strachu, dodávají energii, odvahu, sílu, inspirují k aktivnímu počínání. Proto jsem mluvila taky v začátku o tom tématu strachu a teď v souvislosti s krví. Pomáhají člověku být vlastně vědomě vědomým. A to zase umožňuje dostávat se přirozeně do stavu klidu, vnitřního klidu. Člověk je inspirován pak k práci, k akci. Ví najednou tak jasně, co má udělat. Kam se vydat, proč se rozhodnout. Železo se podílí na tvorbě červených krvinek a je součástí hemoglobinu. A právě hemoglobin je zodpovědný za přenos kyslíku do všech buněk v těle. Takže byste si měli, když budete vyhledávat, najít přípravky, které prostě měli, aby tělo mohlo přijímat to využitelné, kvalitní využitelné železo s tou vysokou vstřebatelností. Tak, protože nejlépe se železo vstřebává právě v kombinaci s vitaminem C. Nedostatek železa, ten vždycky informuje právě o té nízké hladině hemoglobinu, což ovlivňuje negativně právě proudění toho životodárného kyslíku do mozku, do srdce, do jater, do svalu, do všech orgánů, ostatních tkání. A bohužel jako nedostatek železa není úplně žádnou vzácností u lidí. Prostě fakt je velmi důležité a mocně přispívá k fungování našeho fyzického těla. Třeba můžu ještě připomenout, že pomáhá k regeneraci pokožky, k rychlejšímu hojení rán, jakoby chrání pokožku, nebo prospívá nechtům, když máte přirozenou hladinu železa v krvi, tak máte zdravé nechty, zdravé vlasy, nelámou se. Zejména v období vývojových fázích v dětství, ale i později je dostatek železa velmi dobré hlídat a velmi důležité. Podporuje taky mentální zdatnost i fyzickou výkonnost, to docela samozřejmě. A posiluje imunitu. Dostatek železa. Naproti tomu ten nedostatek, ten může přinášet velké komplikace. Takže jakmile to můžete právě poznat. Lámavost nechtu, vypadávání vlasů, ospalost, pak jako vysoká únava, vysoký stupeň únavy, bolesti hlavy, což může být způsobeno právě tím nedostatečným okysličováním, bledá pleť. Taková neopodstatněná úzkost. Takže jakékoliv, to si všude najdete, jakékoliv příznaky nedostatku železa, to vám doporučuji opravdu vyhledat lékaře a doplnit. A doplnit a změnit. No a to jsem mluvila o významu pro tělo, jenomže ono železo má také velký duchovní význam. Železo totiž způsobuje v krvi člověka to, že spojuje lidského ducha s tělem. To je duchovní úkol železa. Železo je inkarnační kov. Jak píše Rudolf Steiner na mnoha místech, v mnoha knihách. A u dětí je obsah železa menší než u dospělého člověka, protože dítě není ještě svým já úplně plně v
vtěleno, vtaženo do hmoty. A ještě je jedna velká zajímavost, že obsah železa v krvi u chlapců, mužů a žen. V dětství je u chlapců a děvčat obsah zhruba plus minus stejný. Ale během puberty stoupne obsah železa u chlapců výš a ve srovnání s dívkami je prostě vyšší a zůstává vyšší po celou dobu. Po celou dospělost vlastně, po celý život. Což z pohledu duchovní vědy znamená, že muž se pomocí železa inkarnuje hlouběji než žena. Jinými slovy, po rozlišení pohlaví zůstává ženský organismus kosmičtější, jakoby ve spojení s vyššími světy, zatímco muž se spojuje hlouběji s tělesností, se zemí, s hmotou. No a to mu ale umožňuje na zemi právě mocněji působit. Působit opravdu na zemi. Mocně, aktivně, silně. Sebevědomě. To jsou ony marzické síly. Té destruktivní poloze taky dobyvačně a nebo destruktivně. Prosím vás, děje se to samozřejmě u všech lidí, protože hraje tady roli úplně jiná úroveň vědomí nebo morálka a tak dál. To znamená, že není to jenom železo, ale zmiňuju tuhletu skutečnost právě v souvislosti s marzickým působením a s kvalitou železa. Větší obsah železa prostě z toho duchovního pohledu spojuje muže těsněji s tím pátým andělským chórem se sférou Marsu, s pravzorem mužství. A tohle je užitečné vědět. Tohle je užitečné vědět kdykoliv a zvlášť v tomhle roce, protože tento pravzor mužství bude aktivován marzickými, nebo je aktivován marzickými silami, ať už si toho vědomí jsme nebo nejsme. A bez rozdílu pohlaví, i v ženách, i v muži, bude aktivován u všech. A já o tom mluvím právě proto, abychom si toho byli vědomi. Jedno jestli žena nebo muž. Abychom se vzájemně inspirovali k tvořivým aktivitám, k záměrům naplněným soucitem, laskavostí, smysluplnou tvořivostí. Abychom byli pozorní k dění kolem sebe, ale i v sobě, ve svých myšlenkách, pocitech. Protože díky té pozornosti můžeme rozpoznat, jaké jsou motivace, impulzy k činům, k rozhodnutím. Protože to také souvisí s Ahrimanem, z temné strany. A jeho působení je v současné době velmi mocné a taky velmi rafinované. A právě železo, toto kosmické železo, toto kosmické meteorické železo, v sobě nese nesmírně mocnou a léčivou sílu. V tom železe je vlastně taková světelná zbraň bohů proti Ahrimanovi, který chce ty svítící lidi rafinovaně ovinout, že si ani nemusí všimnout a jsou v pasti, svázaní. Jsou úžasné skutečnosti, ale přirozené. Žádná metafyzika, ale fyzika. A to mě ještě napadá možná doporučení, že kdybyste si chtěli pořídit nějaký kámen, tak
Fosfosiderit, najdete si na internetu nebo v obchůdku, je vzácný krystal, vlastně mocný kámen tady v tomhletom kontextu, o kterém jsem mluvila, protože vyzařuje a dodává pocit stability a pomáhá. Pomáhá k získávání toho objektivního pohledu na určité skutečnosti, aktivizuje pozornost a takovou tou svojí neviditelnou silou vlastně pomáhá zahánět i stres a uklidňovat. Říká se, že je schopen zbavovat strachu a negativních emocí. To téma zla je velmi, velmi silné v současné době. Ano, člověk by měl poznat obojí, což neznamená, že a bez strachu, že když rozpoznáte a budete věnovat chvíli pozornost nějakým temným silám, že je tím budete aktivovat. Ne, ten váš záměr, to vaše vědomí, to tady se jedná o cestu poznání. Vás k tomu můžou přivést anděle, protože i oni si přejí v uvozovkách, abychom poznali who is who, co je co, kdo je kdo. Pokud byste měli zájem, tak mi třeba napište dole do komentářů pod video, protože já bych mohla přečíst právě některé z přednášek Rudolfa Steinera o tématu Arimana Lucifera zla. A možná celou legendu o novém Adamovi, která je moc zajímavá a taky hezká. Já vám tady potom v zápěti přečtu úryvek. No, takže bychom si mohli na pokračování číst, abychom se dostali do obrazu, jak to působí v duchovním světě na zemi zrcadlově. A to stojí za pozornost, byť je toho mnoho. A já vám přečtu právě tady jeden úryvek. Zdá se mi, že je aktuální pro současnou dobu, jak to bylo s těmi démony v té legendě. A vypráví o tom, jak démoni se chtěli zmocnit země a chtěli tohle, to nepovedlo se tamhle, to nepovedlo se tohle. Až zjistili, že se jim to hernajzmonajs nějak nedaří a tak se dohodli a uradili, že budou postupovat krajně opatrně a schytrale. Poněvadž viděli, že za každým nově narozeným člověkem stojí jeho anděl. A když tohle viděli, postavil se za každého nově narozeného člověka taky démon. A anděl promlouval k narozenému člověku. Následuj mě, lidské dítě. Budeš se ubírat cestou kamenitou, na které roste jenom trní a hloží. Budeš se muset podvolovat mnohým bolestem, nést mnoho starostí a podstupovat mnohé námahy. Následuj mne však. Povedu tě dobrou cestou. A démon člověku našeptává. Pojď se mnou, nikdy nebudeš muset slézat strmé stráně. Budeš chodit pohodlnými cestami a budeš okoušet všechny požitky a rozkoše. Anděl mluvil hlasem vážným až přísným, démon však sladce a úlisně. Lidé neradi chodí po neschodných cestách, na kterých roste jenom bodláčí. A mají za to, že ten, který hovořil jenom o pohodlných cestách, je andělem. A druhého, který mluvil o cestách hrbolatých,
plných svízelí a překážek, pokládali za zlého ducha. A tak následovalo démony stále více a více lidí. No a tomu předchází celá ta legenda, je moc zajímavá, tak možná, že se mi to podaří taky někdy nahrát. Mě běží hlavou, že když já, a na začátku jsem o tom mluvila, mnoho dalších, mluvíme o tom, že a vyzýváme k aktivitě a že je potřeba, aby se více a více lidí probouzelo a že ta cesta není až tak složitá, tak to neznamená, že to bude cesta, na které nerostou trny. Budou tam růže a ty trny mají. Ale bude to cesta, na které vás ty trny nezraní. Když na ní člověk nahlíží, tak se zdá náročná, složitá, těžká, skoro nezvládnutelná, nepřekonatelná. Tak ten démon, ten nabízí takovou, už ten obraz nabízí lákavý a laskavý. Ale ve chvíli, kdy vstoupíte na tu cestu andělskou, na tu cestu, kde jsou trny a kameny, třeba jako fosfosidery, tak najednou jste provázeni, doprovázeni a procházíte mezi růžemi a ty trny vás nezraní. Já nahrávám tohle video ještě v době 13 svatých vánočních nocí. A tak nemohu jinak, než dodat, že ta doba vánoční nám připomíná nejenom minulosti narození Ježíška, ale východu velkého světla, světla vývoje. Vývoje lidstva na zemi. A jsou to dny a svátky zrození také duševního světla. A to je světlem země. A tohle vánoční světlo, zrozené v té tmě svaté noci, by mělo zářit v lidech jako pomocník, jako povzbuzení, jako povznesení. A tohle světlo přináší největší, nejobsáhlejší a nejpůsobivější zprávu pro všechny. Abychom si v srdci, v tom svém pocit, uvědomili, že bez moudrosti, soucitu, lásky a světla nemůžeme ve vývoji vůbec pokračovat. A to je vlastně zásadní vánoční impuls, který má působit v člověku celý rok. Nejenom o Vánoci. Já celá léta zpátky jsem říkávala, když jsem zvala na 13 svatých vánočních nocí, no tak kdo nestihnete letos, tak příští rok. A už to letos, už ani v loni, říkat nemohu. Není mi dovoleno, protože nevíme, jestli to bude možné. Nevíme, co bude. Já nevěštím budoucnost. Já přijímám jenom impulzy jako potenciál pro ty přítomné okamžiky, které jsou důležité pro to, co bude potom.
a ty předávám dál. Tak, tak. Takže vám přeji, aby všechny dny, rok, okamžiky, chvíle, plynuly tak, že si v kterékoliv chvíli, při jakémkoliv počínání, uvědomíte tohle vánoční poselství, tohle světlo. A to je pro dnešek všechno. Loučí se s vámi Ivel. Buďte šťastní.